Udělal jsem trochu místa na disku a uvidím, jestli to pomohlo. Ale zase na druhou stranu jsem začal kopírovat 12 giga na flešku, takže kopírování taky bude něco žrát. Kde to sakra jsem? No, zdá se, že to nepomohlo teda. Ještě můžu zkusit restart Minecraftu, ale... Mě by spíš zajímalo, kde jsem viděl předtím ten most. To nejde, to musím vyřešit radikálně.